Pajtina sice vypadnul v reality show Octagon Výzva hned na začátku, ale přesto si svým nelehkým životním příběhem získal srdce fanoušků. Jeho nástup do zápasu na finálovém turnaji patřil k nejvřelejším a Pajtina dokázal zvítězit. Lukáš Pajtina se 7.4. představí na turnaji Octagon 2. Jeho soupeřem bude zkušený Jaroslav Jartim, který dokáže pro svou kariéru obětovat stejně jako Pajtina mnohé. Jartim, který vyhrál posledních 5 zápasů ze 6, si na Pajtinu věří, a to především v postoji. Takže môj super si myslí, že ma rozbije v postoji, to je pekné, to treba, to jasné, že každý si musí veriť tu, čo má tú silnú stránku. Keď sa cíti on proste, že ma rozbije v postoji, tak ja sa cítim, že ho rozbijem vo wrestlingu. Tak je to určite ťažký super, Jarda, ale podľa mňa väčšie bomby v rukách mal Tomáš Lejsek. Moje plány do budúcna sú také, že chcel by som v Octagone vyhrať čo najviac zápasov, tých ťažších. Ak by niekedy bola taká príležitosť, že by v tej 70-ke sa mi podarilo vyhrať, tak určite tá finančná odmena by mojej rodine proste pomohla a určite by som doprial niečo viac. Budeme sa sťahovať na chvíľku akož do toho rodinného domu. Tak diváci už vedia, že som kúpil dom, takže je to momentálne ťažké, že proste aj po tej finančnej stránke, že aj tréningové, aj živí to všetko, pretože je to ťažké sklbiť proste aj tú prácu, aj tie tréningy. Tak tady to je Ricky. Její 5 měsíců jsem měl vybranýho jinýho kluka. A přijel jsem k paní, no a bylo to. Viděl jsem ji a bylo taky kouzlo, hned na první dojem. A jak jsem si ji zamiloval, tak jsem si vzal právě tady tu. Je to takový můj nejlepší přítel. Tady je moje maminka, která se teď o mě docela stará, jakože hodně stará. Tady mi dneska uvařila vajíčka na tvrdo k večeři. A tady už mám něco dietního, abych se pak netrápil. Tak týden před zápasem radši už nemluvím. Ne, je nervózní, samozřejmě, že je nervózní, protože vám chybí jídlo, Jarda má hrozně rád sladký. A to je kámen úrazu prostě, takže my celá rodina... To si neměla říkat! My celá rodina, takže nekupujeme sušenky, přestáváme péct, prostě nekupujeme nic takového, co by ho lákalo. No, takže ty nervy pak asi jsou, pracujou, no, tak člověk to chápe. Je ten strach je obrovský, no, ale pak, když už to začne, tak fandím, no. Tak vás to pojme a prostě nic jiného vám nezbývá, než mu držet palce a fandit, no. Jak to začal? Já celý život jezdím na koni, tak jsem chtěla, aby něco dělal, tak jsem otlačila fotbal, florbal, hokejbal, všecko to. Ve 12 letech odjel na tábor s hasičema, no a že půjde na hasičskou školu, no tak šel do Chomutova na hasičskou školu, jenže já jsem se to dozvěděla, až když přijel a měl zlámaný nos. Tak jsem se dozvěděla, že něco takového dělá. Po mém prvním zápase. Tak čau, mámo. Čau. Ale teď jdu, teď v práci. Teď tady jsem tak zhruba měsíc a půl, protože jsem se rozešel s přítelkyní. A až skončí veškerá příprava, tak se asi po něčem podívám, protože už mi je 24, taky chci mít takový ten svůj klid. Tohle to je můj pokoj. Teď jak bydlím teď chvíli u mámy, tak to je moje útočiště, moje postel. Tady připravený věci na dnešní večerní trénink v pentě. A tady to asi to moje nejcennější, tady to asi moje nejcennější trofej. To je z Číny. Přímo z Pekingu, kde jsme měli zápas přímo na olympijském stadionu, když tam byla olympiáda. Takže superový zážitek. Tady to právě vlastně byl první můj zápas. Zápasil jsem s Kubou Piganem ze Znojma, dal jsem mu KO v 3. kole. No, jel jsem 660 kg den vážení, takže jsem byl úplně vyschlej. A je
jinak tady mám jakoby skalpy z amatérské ligy, pak z Czech Openu, z Rakouska, teď z Pardubic poslední zápas. Majitel gymu Legacy Gym Ole Lausen chtěl někoho do svého týmu. Chtějí k sobě kluky, který mají něco za sebou. Tam jsem odlítal jakoby takovej, byl jsem kluk, nebyl jsem vyspělý. Tam jsem se nějakým stylem změnil, nějak mě to posunulo, ten náhled jakoby na ten život. Fázi jsem neměl ani jednu prohru, jak v thajském boxe. V thajském boxe to je takový old school, kde se nehledí na váhu, takže vlastně přijdete takhle, stoupne si vedle vás tajec a řekne OK, jste stejně vysoký, jdete spolu. A je jedno, kolik máte kilo, je jedno, jak jste starý, je úplně jedno, takže prostě tam si to rozdáte 5x5, zápasíte v osmičkách v rukavicích, který se tam vstřídají celou dobu na dvou frajerech, takže jsou jenom dvoje rukavice. Všude mokro, všude hmyz, všude řev, všude sásky. Tady vidíme už to zdraví pro mě. Tady mám jídlo do práce, po tréninku. No, tak Lukáš Pajetina je taková moje přítelkyně, na kterou myslím furt. Jdu spát, myslím na Pajetinu, stávám, myslím na Pajetinu. A ještě jsem si říkal, že bych si mohl vytisknout jeho fotku a nalepit si to takhle na pokoj, aspoň na dveře. Takže hodně silný, no. Jako teď myslím jenom na Pajetinu. No. Ta hlava se úplně přesměruje a naprogramuje úplně na něco jiného a fakt se na nic jiného nemyslí. Prostě tady je nějaký problém, někde se stane nějaký problém a já prostě mávnu rukou a řeknu si, ne, teď to si nenechám rozptylovat, teď tady mám nějaký cíl a jediný, co je, jaký je můj cíl, tak aby mi v oktagonu prostě takhle zvedli ruku nahoru. No. Na mého supera sa pozerám tak ako na každého iného, je to skúsený fighter, ale ja som tiež není žiadne bečko, možno nemám toľko profi zápasov čo on, ale mám veľa aj zo zápasenia, aj z grapplingov, aj z veľa z tej amatérskej. Určite tam idem položiť srdce proste a budem bojovať až do konca. Tak mám posledný mesiac do zápasu, takže som v plnej príprave. Fyzicky sa cítim dobre, že mám našlapané, či vytrvalostne, aj kondične. Zápasovo wrestlingovo som teraz vlastne trénoval so slovenskou reprezentáciou, aj trénujem. Trénoval som aj vlastne s Rusmi z Kaukazu v zápasení dosť, takže po tej zápasovej stránke budem aj pripravený dobre. Po tej zemiarskej tiež trénujem teraz s Black Beltom a so šikovnými chalanmi a hovorím tú poslednú časť prípravy, ešte doladím v ofe. Či to robí zo mňa víťaza, to sa takto nedá povedať. Hovorím, stať sa v tom zápase môže čokoľvek. Tak zápas, keď si občas po tréningu akože vizualizujem, že ako by mohol prebiehať, tak určite budem ja chceť udávať to tempo. Určite ja viem, že keď to pôjde na viac kol, budem vo výhode ja, pretože si myslím, že fyzicky je na tom dobre, ale nebude až tak dobre ako ja. V stand-upe tam si myslím, že tam ma potriafa, pretože určite je skúsenejší, keď ten stand-up hovorí viacej, ale zase bude mať veľký deficit, čo si ja myslím, že na tej zemi proste, že mu nebude chutiť ten ground and pound a tie hody. Ja zápasím takovým stylem, ako kdyby Dan, môj trenér, měl v ruce joystick. Jo, řekne, hele, udělej to tamhle zvedni levou nohu, tak ji zvednu, řekne, ale tamhle udělej overhook, udělám overhook. Teď se chystám do práce, asi na 3 hodiny, a pak mě čeká ještě jeden trénink. Vidíme se v práci za chvíli. Tady to je moje práce, to osobní řidič, je teď pán Neví, přednost zprava.
Baví mě to. Rodí se v dobrých autech, pracuji v čistotě, s chytrýma lidma. Pro fightera to je dobrá práce. Páči sa mi na mojom superovi, že je to fakt akože ťažký super pre mňa, akože zatiaľ najťažší, ale presne táto sa teším, pripravujem sa poriadne, je taký vyrovnaný sám so sebou, vidno, že je komplexný, takže sa teším, že to bude dobré. Tak, na zápas ma prídu podporiť s námi, z rodiny tam nechcem nikoho, to nikdy na žiadnom zápase som nechcel nikoho, vtedy chcem mať akože čistú hlavu. Tak dúfam, že zažijem opäť takú atmosféru, ako som zažil v Prahe, pretože to, keď mi dal vlastne človek tam z produkcie povel, že poď tej klietke, tak to, aký sa proste spustil ten hukot, keď mi začala hrať tá hudba, tak tí ľudia, to bolo úplne fenomenálne proste a také zimomriavky som nemal proste nikdy. Takže to sa na to teším a dúfam, že to teraz ľudia zopakujú a verím tomu, že to zopakujú.